Ještě před začátkem tohohle videa bych chtěl říct, abyste mi dali odběr, protože chci dosáhnout 1000 odběratelů z začátku jarních prázdnin. Děkuju moc. OK, takže zdravím vás, borci, vítám vás z dnešního nového videa. V dnešním videu, otažmo vlogu, tak se podíváme na to, jak posilu stavit s tady těmito činkama. Zacvičíme si s nima, protože jsem dostal k Vánocům, zatím jsem natáčel něco, jsem dostal k Vánocům, tak vám dneska natočím, jak chceme tím posilu, co jedu, můžete taky. Usaďte se pohodlně, dejte si něco dobrého k pití, ať ho maximálně užijete a nezačněte posílat, protože je to fakt důležitý, je to dobrý. Takže já si jako první máme statívek, přiděláme na to kameru. Já jenom doufám v to, že se mi GoPročko nevybije, nemám dost procent. No a jdeme si teda vzít tu madraci. Někde jsme tady měli a už nevím, teda kde je. Měl jsem je tady opřenou a úplně nevím, kde je. Dobře, už jsem mi našel, je tady. Madrace, no prostě podložka. Tu rozděláme, že na tom vždycky se začínám už cvičovat prostě. Já to mělám skoro všechny věci teďka nově, protože jsem měl mě sledovat na Vinteru, máte odkaz v popisku videa, abyste mohli ještě tak něco koupit. Třeba prodávám teďkom reprák, že jsem ho neprodal, potřebuji peníze, takže prosím dejte follow a nic si určitě kupte. Reprák prodáme za 580 Kč, což je celkem v pohodě cena. Do subwoofer do auta. No a teďkom jako na začátek. Takže jako první se vrhneme na nějaký skákání přes švihadlo. Skákal jsem 3 minuty a potom půjdeme na nějakou rozcvičku. Já to teďkom teda nedělal, ale rozhodl jsem se, že zase začnu. Nastavím si na počítači tady timer, jak dlouho chci skákat. A dáme tady 3 minuty. Tady si rozdělám. Tak, vlastně v pohodě. Tak dám si tady, abych neskákal. Okay. Takže máme na švihadlo máme hotový. Nějak už máme ruce rozcvičený, ale pořád to není ono, takže teďkom tu kameru položím takhle sem a budete mě pozorovat, jak já se rozcvičuju. Ok, takže prvně vždycky, já už jsem vysloval na videu ve všech, začínám rukama. Tady prostě od rukou klouby a takhle. Takže začnu posílat dole, takhle procvičování kloubu. Sundám si hodinky, protože hodinkama neposilujte. Za první máte blbý průtok krve a chtěl bych tady mít protahovací gumu, jenže já jsem jeli to a nemám ji tady. Je to takový rychlej trénink, protože už jsme z části osvědčený. A teďkom tady mám 7,5 kg činky, jo. S těma 7,5 kg činkama první jezdím jednu sérii. Série vždycky nejedu 3, jedu 2. A teďkom vezmete tu činku a jedete takhle. 7,5 mám na začátek, protože to bude úplně málo. Budu si potom teda přidávat. Maximálně na jedné čince můžete mít 2x7 je 14, 2x5, 16 kg. Což není úplně jako málo. Opakování, vždycky po 8 opakováních jedu jednu sérii. Chtěl bych mít do konce tohohle roku prostě 26, 27. Nabrat až 20 kg na svalech. Tomu taky záleží svatrava. A tak, teďkom vážím 58 kg, 58,6 vážím. Dobrý, let's go. Takže máme jednu sérii na obou dvou rucích. Tak, mám tady vodu, jedeme druhou sérii. Tady to. Dobrý, máme teda na obou dvou stranách 8. Takže máme druhou sérii. Vždycky se mezi těma sériema dávejte až 2 minuty přestávku, aby se svaly nějak zregenerovaly. K tomuhle samozřejmě potom, jestli byste chtěli, tak se používají taky kreatin. Kreatin vlastně zavodňuje svaly, že budete jim mít větší. Doplňuje to nějaký vitamíny taky a OK, jdeme dál. Takže jako druhý příklad, nebo já nevím, prostě druhý cvičení, tady mám normální zvedání činek takhle. To pojedeme po 8 taky a pojedeme 2 sety. No a jdeme na břicho.
Prostě. Takže břicho dáme asi nějak. Dobrý, takže když budete posouvat břicho, tak nejlepší cvik, který jsem já viděl, takže si takhle vezmete si činku a pokrčíte si kolena, nebo nohy, budete mít nohy prostě takhle. Tu činku budete mít v ruce, nohy si trošku roztáhněte, tak můžete mezi tu dávat činku a jdete. Dobroš. Takže tohle to budu ještě teď dělat dvakrát, každopádně už to asi nemusíte vidět. Takže mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa, hlavně poslouchejte. Čus.